My life be like. Thank you.
open all the doors and let you out into the world. Money, money, money must be funny in a rich man's world. Money, money, money always sunny in a rich man's world. Dámy, co byste potřebovali? Tak pane řediteli, my jsme celá třída 2 měsíce fakt silně pracovali, vydělali jsme nějaký peníze, co by se k něčemu hodili a potřebovali bychom fakt udělat tu maturitu. Dámy, teď mi to dáte i bez toho. Běžte. Just 100.